Šauky mňouky nazar lidi, vítám vás u hry Loutkové divadlo Fatální chyba a minule jsme skončili pěkně v pytli, ale ne v pytli, že bychom nevěděli jak dál, ale hledač se v pytli, takže začnu hrát. Já doufám, že to nebude dobrý, není to od začátku. Super zázrak nad zázraky. A já si myslím, že už bychom to teoreticky dneska mohli dohrát, aspoň určitě hlavní hru. A taky už dneska konečně budeme zase opět pokračovat. Vláso vás, konečně zase opět. Sice jsme se na chvíli zastavili, ale teďko už zase budeme moct pokračovat dál. No tady to už jsem dělal předtím. No já si myslím, že je lepší, když mluvit nebudeš, protože zase někdy šílený dubbing. Jo, já dneska fakt jako zase opět nevím, jak to celý vůbec komentovat. Já si fakticky jakože musím dávat bacha, abych nemlčela, protože už jsem k tomu zase měla teď takový mlčící sklony. No jo, tady říkám, hledačky říkám fakt jako nějak jsem vyšla ze cviku prostě. Jako kdyby mi se tak něco přišlo pod ruku, nějaká kravina, říkám jindy. Můžu říkat jakýkoliv, kdy mě napadne cokoliv, prostě naprosto. A teď je to zase naprosto bez energie, bez ničeho, bez jakýhokoliv nápadu něco říct. Jenom mi jde nějak prostě hlavně o to, to nějak dokopat do konce. Že si tu hru už jakože ani neužívám, že už to fakt jako beru z povinnosti normál. No jako co? To mě chceš takhle rychle vykopnout, nebo co jako? Zase? Ne, to není starý. Osobně mě pomůžu ti projít, no. Já bych ti nejdřív zase zpátky radši dal na ten náhubek, nebo co to bylo, taková jakože kovová rouška. Tak počkat, jako proč kovová rouška, to jako kvůli té situaci to jako vážně takhle náhodou udělali, že to prostě takhle dopadlo. Jasně, Rusko tomu taky neuniklo, tak nejspíš možná. Asi takhle, já se na tu příručku vykašlu, aspoň budu mít takovou větší volnost, že nebudu jakože upnutá. Co to dělá teď? Teď hele, poslal mě to ven, teď mě to poslal zpátky, teď mě to zase posílá ven. No. A je. No tak zase, vypadá to, že pro ty příručky co musíme, protože jako teď sami vidíte, že se mi podělala nádherně nápověda. Pro mě to posílá tam a zpátky, ale neříká mi to, co kde dělat. No tak to je teda fakt hezký. No jo, ona se podělala nápověda, no. Fakt se to právě teďko stalo, že se podělala nápověda, jo, to se takhle prostě říkám. Za celou dobu mají historii hledaček, toho celého hraní hledaček a natáčení, to se mi prostě nikdy v životě nestalo, aby se mi takhle podělala nápověda. Tak to vypadá, že to budeme muset dokopat buď podle té příručky, anebo se spolehnout na selský rozum, který snad mám v hlavě, ne? Nějaký selský rozum. Je dobrý, teď jsem to otevřela přímo tady. No a ta stová od toho krámu venku.
Jo, právě ta nápověda učinila takovou premiéru. Že to prostě nejde s tím nic to. Pardon. Aha. Já to musím, můžu jenom s těma vedle prohazovat. Aha. A to stejně nebude žádný problém. Takhle, no a takhle. What? Jako můžete mi říct, co je blbě? No jo. Aha jo, zmáčnout. Já už zase chyba, svéc tu na chybu, co jiného. A co takhle? Od teďka kašleme na příručku. Berete, já bych to teda tak fakt, že jako brala. Se vyprnul na příručku. A zase na druhou stranu, když už mě jdu celou dobu, tak jako bych to mohla dojet. Jestli jako chci zase jest po dlouhé době bez příručky, tak asi až bonusovej. A nám to nedělá tady zmat. Je, to nejsou prkna. A zase stará známá místnost. Sice jsme úplně někde jinde, úplně v jiné hře, ale ta místnost je úplně stejná jak v loutkovém divadle světelných bičích Puppetshow Lightning Strikes. No, a furt to říkám anglicky, já jsem mě to neštěl. The cyborgs climb this elevator. Please find a way to open it so we can follow them. Už jsme skoro tam. Kirbogové vyšplali po tom výtahu. Vážně vyšplali, no tak to jsou dobrý. Prostě najdi cestu. Ne, způsob na otevření, abychom je mohli sledovat. Ne, tak doslova. Tady jsem jakože poprvý krapec zazmatkovala, zase jsem s toho úplně jelen. Aha. Easy. Žádná mrtvola, jako vždycky loutka. A ještě ke všemu ty zubatý, co říkali. Long live the mayor. Long live the mayor. A že starosta, no to bylo prostě pohodaný creepy, prostě. Zase se opět v jakémsi plánečku vyskytnul takový menší zádrhel, nebo dokonce dva zádrhely. Za jaký drhel? No žádný drhel samostatně není. Buď je zádrhel v celku, nebo nic, nemůže být přece žádný drhel. Drhel, to mi zase něco připomíná jinýho drhel. Asi drhnout podlahu. Nebo předrhel, nadrhel, vodrhel. Teď říkám, že se nemůže dávat předložka předrhel. Buď je to zádrhel, nebo že říkám, žádný drhel není. No drhel, to je taky zajímavé slovo. Prej, ne, můžu se rozpilovat, nebo jak už to Homero řekl. Ale prej, rozpilovat, to je ale divný slovo. Může se člověk jenom tylovat? No asi ne, ne. Tak je to samý, že nemůže být jenom drhel. Buď v celku, ale zvlášť to nepůjde. Tak jaký je v tom teda ten zádrhel? No, zkrátka. Se save files, prostě s těma ukládacíma pozicema, protože vím, že jsem někdy někomu musela vysvětlovat nějaký slova. Save a load, takový jednoduchý slova. Uložit, načíst. Že je něco kompatibilní nebo nekompatibilní, že to prostě se s tím systémem slučuje nebo neslučuje. A to už jsem tady udělala, teď jenom ten poklop. Tak už funguješ? No už jo. Ježiš, takhle. Tak jeden ten zádrhel je, že prostě ten, ty save files, že s tím mám takovýhle problém, že to je on do všecké, jak mě prostě to došlo na Tomb Raider Legend, tak prostě to měl nějaký háček, já prostě vůbec nevím, co je s tím špatně. No jasně, potřebuju tu Steamovou verzi toho, těch save files,
A oni tam právě nejsou a to je právě v tom celý ten háček. No, a ještě střídací program je totálně kaput prostě. To bude chtít prostě nějaký jiný, protože jinak tu evoluci toho Tomb Raideru nebudu moc pořádně udělat. Zase nemáme ruku jako předtím. Jenom pořád prostě ufikávají ruce, to je jasné. Nechtí nás to dokončit. To vy jste zase chytrý, jdete na něco s čím dělat. Prej, tak něco tam s něčím zakrut, něco tam s něčím udělej a pak drága, vy tady toho... Tolik, s čím se dá udělat asi stovky, vůbec nic, no právě, když mi dal kabely z televize, tak to bylo jasné. A pak, tak se pak šel do nich prout prostě šílenost, když to pak vytahovali ty kabely. Jo, a vy zase nevíte, o co jde. Devo, maďarský seriál s Monikovi, vřele doporučuju, potrháte se smíchy, já vždycky s toho nemohla. Ne, jak vždycky. Josef? A nebo Pepo? To je prostě úplně nejvíc. A já to říkám u několika věcí, že je to nejvíc, takže to asi nejvíc nebude, když to říkám ještě u několika věcí. Jinak, takže to bude asi víc věcí, co bude nejvíc úplně. A nebo co tam ještě je? Prej ládinku, podej mi papuša, pak ty, no máš tátvi. Papuše, prej tak mami podej mu ty papuše a pak s tou podpohovkou, no, tak vám tady pěkně děkuju. Odkládali to, až to pak zase zbylo na něj. Říkám, to je jak celý můj děda tohle něco. No tak co? Co za krám? Ježiš, jo, ruku mám. Tak díky nápovědo. Tak jako spasíbo nápovědo, protože si nám to tady celý podělala, trvá ti to moc dlouho to načítání, to jen co. Já tu mám ještě vedle vypálení CDčku Jennifer Lopez, že bych se aspoň těma španělskýma rybama uklidnila, ale zmáčnou to nemůžu, protože to by byly zase autorský právě už jenom za podělaných pár sekund, že ano. A jenom kvůli těm podělaným sekundám bych měla povědějšku a celý utrum. No prostě by to bylo blokované ve všech možných zemích. Když to není blokované v Česku, tak je to dobrý. A když je to blokované všude, tak už je to dobrý prostě. Jo, and this is my favorite, to je moje oblíbená. A já už si konec. Ale tady mám prostě návod, takže... Žlutá, zelená, zelená, oranžová, nepočká, nepojedeme v řádkách, ale normálně po obdelníku. Žlutá, zelená. Jako nic těžkého na tom není. No, my se tam vlastně ani koukat nemusíme stačit, když to budeme mít takhle. Tak tady bude zelená, nejsme blbí. Podle těch kabelů. No, tady bude oranžová. No, jasně. To připomíná barvy toho viditelného spektra toho světla. Jo, jestli je to mážený. Jo, fialová, modrá. Zelená. Žlutá, oranžová, červená, je to tam, jasně. No to je dobrý, já si tady ještě stěnu přitom prostředit tu fyziku. Ještě to stíhám, to je dobrý, co? A tohle dobrý není, protože prolež vím kam s tím. No a to dá. Pac. Aha, jo, já to mám provozit. Ach jo, já to musím celý proházet. Já už myslím, že si to rozhodím.
Už je konec. Jako fakt žádný jiný loutkový divadlo jsem nehnala takhle do konce. Mě už prostě jako, předtím jsem si to vychudnala, tak jako chci mít fakt už konec, protože mi to nějak nebaví poslední dobou. Stay quiet, you still need a disguise. Zůstaň tiše, stále potřebuješ převlek, jo? To jsou tak slepý, že mě na tu dálku nevidí. Já vím, že potřebuji převlek a jde ho sebrat. Tak pojď ty, lidská váško, nebo co si zač. Jo, hele, to už je jenom tuto stránka. No tak dobrý. No zase. Nerad by se předčasně, pořád tady ještě máš bonusovou hru. Ježiši. Teď jsem se prdívala. Co? Aha, to byl až druhý. Jo, jedné, dva. Jo, dobrý. Jo, už zase jsem se lekla teď. A teď račte vstoupit. Be yourselves like a home. Buďte tu jako doma. Otřepaná fráze taky kolikrát. Starý známý už. Vždyť jsem se, to jsem se jako ještě nepřevlík, nebo co? Jak se mám převlízit? Your access badge is required to enter. Cože? Asi, že je přístup udělen. Jo, tohle z toho brož, nebo znak. Bež, zase. Tím houby. A budu vědět ještě víc houby. Když v bonusové hře to budou zase všem technický výrazy. Jo, a tady právě budu mít ty tři rozhodnutí na tom konci. Ježiši, já na to nemyslela, teď je to tady, jo. You again. And Howard. It's been a long time, Howard. But you still can't defeat me. My new body is almost ready. Nic celé děravé, jak může být tvoje tělo skoro připravené. Zase ty? Howard? Je to už dlouho? Ho, Howarde. A stále mě nemůžeš porazit. Cože? Jak dlouho se kurde musí nabíjet, když to už se nabíjí zase v 8. den? Dohromady, jak to počítám. 6. předvčírem, včera nic, včera byl Tomb Raider. To byl 7. den, dneska je to už 8. No, když je teprve 7 hodin, nějak tak něco, skoro 8 bude, říkám, nevím, ale je teprve začátek, nevíce méně. Jmenuje tělo je už skoro hotové. Co dneska ne? Jednou se ti podařilo mě obelstít, Riku, ale tentokrát ne. Rychle, vezmi tento kufřík s... No, s nějakým... Jo, s vybavením. S profesorovým vybavením. To udrží Rika zaměstnaného. Já už letím. No, zdravíčko. Ježišmarja, já tady musím rychle, on tady ještě kecá, ještě hrozně pomalu. Jako nějaká babka v prostřenu. Ta tam mluvila takhle zpomalu, že to prostě nešlo vydržet. No a sama už to taky nevydržím. Vy určitě taky nějak prostě jmenu hrozně pomalu, to prostě nejde. Díky bohu, zvládnu si to. Doufám, že jsi našel asi nějaký komponenty podělen. No ne podělen, protože nevím zase, co je to za slovo. To slovo je podělen. Moje mašina je skoro hotová. No tak si to pojma tě, co chce. And the white stone? Excellent. A bílý kámen? Jasně, taky mám. Ah, perfect. All that's left is to put it all together. Help me, please. Perfect. Poslední, co potřebujeme, je to spojit dohromady. Pomoz mi, prosím. Ježišmarja, co by zase za... Co by za ten krám ještě nechtěl? Prej, a není to nějak drahý za těch spousta peněz? Teda jako magí za těch spousta peněz. A pak, ale ne, to je v pořádku. A pak, co by za ten krám ještě nechtěl? Prej, Abr, prej, jaký Abr? Prej, je to za to, je. Tak to koukej, spočítat nemáme na... Nemůžeme se tady takhle srdca. Je to za to, je. Ježišmarja, počkat, počkat, počkat zase.
žlutá, zelená, modrá, nějaký blablabla tohle. Aha, teď to tam máme udělané, zase slepá jako patrona, nevšimla si, chyba z nepozornosti. Počkej, počkej, tady. No hlavně mi někam zajete, ať si tady můžu uvolnit prostor. Vypadejte sem. No, teď si můžu na tuto dát pejč. No, to jsem si teda pěkně blokla. Vypadej sem. Tada, už máme první. Teď se zase odstavím tuto nějak. Teď zase můžu v pohodičce projezt až sem. To si už můžu, no, zatím to prdnu sem. Tady zase už máme. No tak dobře, teď. Nepočkat, to já nemůžu. To pak tam nebudu moc dát tuty. No, takhle, hezky, hezky. Tuto si dám na chvíli sem, bezva. No super, teď už to vychází přímo nádherně. Přímo krásně, nic těžkého to vlastně není. We did it! The white stone is already in the mechanism. Now hurry, we need to activate the device near Rick. Dokázali jsme to. Bílý kámen je už nyní v mechanismu. Teď rychle. Potřebujeme aktivovat... Sakra, device. Ten krám v blízkosti Ricka. Ne, vždycky, když nevím, krám něco prostě. Jo, a teďka bude to rozhodování, který bych čekala v něčem jako v Detroit Become Human, a ne tady. No tak, předtím jsem to úplně zneškodnila, takže to dneska neudělám. A to zase mám jiný. A nevidím stejný konec. I když já si nemyslím, že by se to mělo nějak změnit. Well done. Now we have a chance to make things right. What do you think is the right call? One, revive Rick with the stones to give him a chance at redemption. Cože, že to mám dát Ricku jako šanci na nějaký toho vykoupit nebo něco takhle. Buď ho můžu zničit, anebo ho dal Howardovi. Já by ho teda dal Howardovi, jakože. Ale aby se to říkám neobrátil. Aha. To bylo jenom tak, to se vůbec nic nezměnilo. To dopadlo jakože vizuálně úplně stejně. Takže jako můžete mi říct, proč to tam dáváte? Když to stejně vůbec, já myslím, že to, že prostě něco uvidíme prostě jiného a teď koukám, že to dopadlo úplně stejně vizuálně. Že jako to, že si to zase můžeme jenom domyslet. Takže vlastně teďko vidět ve finále úplně jedno, na co jsme klikli. Tak jo, už se brháme. Na půlcovou hru. Před třema dnama. No! My inventions! Aha. No prosím, já nechci to. Aha, takže před těma třeba dnama byl Howard, ty jsi člověk. Thank you for coming so quickly. As I mentioned in my letter, my lab was robbed 3 days ago. I designed an extensive laboratory defense system. Sakra ne, ta laboratoř byla před třema dnama tento, prostě vyvrakovaná. A ten Howard asi člověk nebyl, zase už se do toho motáme. Díky, že jste přišel tak rychle. Co jsem dopsal svůj dopis, moje laboratoř byla asi vykradená před třema dnama, jasně. Nerozumím. Co? No,
Teď si tady připadám zase úplně hloupá v tuto chvíli. Já jako rozumím anglicky až. A někdy věci, které bych rozumět nechtěl. A to se spíš stává v ruštině. Bohužel. Když jsem se začala šourat, v čem jsem neměla v nějakých textech a pak jsem se o kufr málem zvedal a říkala jsem si, no, tak myslela jsem si, že už jsem slyšela všechno. Ale evidentně ještě zdaleka ne. Ale teďka už mě na druhou stranu nemůže nic překvapit. No, ale jestli mě něco překvapuje, tak tu ty technický slova. My mechanical animals were stolen and, well, the technology could be quite dangerous in the wrong hands. I'm sure you'd like to see the crime scene. I have video recordings. Please, follow me. Moje mechanická zvířata byla ukradená. Ano, technologie by mohla být celkem nebezpečná ve špatných rukách. Jsem si jistý, že byste se rád podíval na místo činu. Mám video záznam. Prosím, následujte mě. No, jaký kraviny si tam ještě nenapíšeš? Ale musíme přeskočit. Tak jo, počkat. Teďko začíná takový to... Takže jo, teďko, poslední slovo. Chci hrát zase s příručkou, nebo ne? Radši jo, znáte mě. Nemuselo by to dobře dopadnout. Jo, pojďte za mnou, hlavně že no, alarm, hezky, díky. Mě ten alarm aspoň nebyl tak blbý, já jsem detektiv a ne žádný zloď, a pak ten alarm na to a pak, to by mohl říct každej. Já nejsem tak blbý, no to právě jsi, protože já pak jsem detektiv. Ale ta bonusová hra není moc dlouhá. Jestli je něco těžkýho, tak to je asi ten podělaný překlad s těma technickýma kravinama okolo. A zase, to by to tam nešlo napsat normálně, aby to normální člověk pochopil. No ne zase, co? Vždycky složitě. Já se dívám, že v té kleci není spíš ta loutka jako nad tím městem, jak vysílá v té kleci. Loutku není dělat ztraceném městě. Puppet Show Lost Town. Já vždycky řekla Papetka Lost Townovka. Nebo Return to Joyvilleka, nebo Destiny Andanovka. To je prostě takový, jako prostě... Jako... Nebo to už je stejně jako Emma Watsonovka, to len co. To je Watsonovka. To je zároveň taky tak hrozně vtipný. To zní jak brání do huby, ale u ní to zrovna nejde. Jak si chcete brát do huby někoho, když není co vytáhnout? To byste mohli hrabat bůh ví kam a nic byste nevyhrábili ani kus, já nevím čeho. Drzobák. Je na 3760. No teď vidím, tak je tam nějaký problém. Aha jo, dobrý. 1, 3, 7, 6, 0. No, a hned to zmrklo. Why I click on the deník? Proč jsem klikla na ten deník? Jo, diary! Ježiši, já řeknu deník česky, no. Co je to za krém? Žázný špendlík. V žasném překladu. No, bez sedla tady neudělám asi totál nic. Let me explain. Jo, to je, co jsi tak žádá vysvětlení, jak to, že jsi tady dvakrát. Nechte mi vysvětlit. Jo, tyhle mechanická zvířata byla finální krok předtím, než se jim povedlo vytvořit svůj největší výtvor mechanického člověka. Ježišmarja, nerozumím, asi, že jsem potřeboval dostat ze zkušeností, abych udělal svoji kopii, můj asistent Rick, nevím, Ježišmarja, my technology is untested and only now are the terrible consequences. Please check the recordings. Pardon, I have a good time. Takže musím zkontrolovat prostě záznamy, bla bla bla. Teď, zrovna teď, nějaký technický zrůdnosti, zrovna když fakt jako... Prej, ona je jenom rozrušená. Prej, já nejsem rozrušená, já mám jen málo času. Prej, tak pojď, dělej, prej. A co? Prej, no každý člověk má přece uši dvě.
No, to jsem to teda zakončila. A já už jsem od času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.